A ta cesta vlastně do Bršan byla trošku delší. Vzpomínám si, my jsme vlastně odjeli tu z Bazala den dopředu, protože na ty zápasy jsme jezdívali vždycky den dopředu. Vím, že jsme se cestou stavovali někde v restauraci, kde jsme vlastně měli oběd, kde jsme náhodou sledovali zápas Sparty Praha v Českých Budějovicích, vlastně hráli den dopředu. Všichni jsme tam natěšení, přilepení na televizi. Ten zápas se pro nás vyvíjel velice dobře. Sparta tam ztratila body a my tam vlastně v té restauraci jsme tam dělali takový show, začali jsme po sobě skákat, protože jsme měli z toho obrovskou radost, že Sparta ztratila, protože ty tlaky už na nás byly trošku větší, bylo 19. kolo a vlastně každý ztracený bod nebo ztracený dva body byly velice důležitý. Měli jsme z toho obrovskou radost, to si vzpomínám, že jsme se z toho těšili, že vlastně jsme měli velkou šanci. Ještě my, kde jsme vlastně i do Bršan, kde se od nás každý očekával to vítězství, každý očekával tři body, ale bohužel ono to tam nedopadlo tak, jak jsme si přáli. Přijeli jsme do Bršan, v té době vlastně jaké malé hřiště, jedna tribuna, ještě byla zima, protože dlouho jsme neprohráli, takže se na nás každý připravil a zkoušel všechno. Nakonec jsme zjistili, že tam byla jedna tribuna, kde vlastně se málo dostalo slunko, tak to bylo polity, nechci říct úmyslně, ale bylo to zmrzlý, ten terén byl zmrzlý, takže půlka hřiště byla zmrzlá, půlka hřiště byla vlastně dá se ideální na takové ty šroubky. Neříkám, že jsme to trošku podcenili, nebo nevšimli jsme si to, zrovna tam na té straně hrál můj velký kamarád Martin Čížek, který jsme spolu tady strávili spoustu času a spávali jsme spolu před zápasami na soustředění. On to tam zrovna, dá se říct, tam si to vyžral, protože on byl také technický typ a mu to tam moc nesedělo. Samozřejmě my ten zápas jsme nezvládli. Bylo to z naší strany tam velice špatný, ať už po té technické stránce nebo po té psychické. A to bylo všechno, to se odvíjelo od toho, že vlastně dá se říct, my jsme ten zápas tady trošku podcenili, protože už jsme cítili, že ta Sparta remizovala v Budějovicích, můžeme odskočit, nebo už se nám nemůže, no podvědomě nemůže se nám nic stát, protože už jsme cítili, že to půjde lehce, oni byli někde u konce, že tam vyhrajeme, takže jsme to podcenili, samozřejmě ten zápas se nevyvíjel tak, jak jsme předpokládali, dostali jsme brzo bránku, prohráli jsme 1-0, začali jsme sice tlačit, ale už to nešlo, už to bylo v křeči, dostali jsme druhou a pak jsme věděli, že je zlé. No. Samozřejmě ten zápas dopadl špatně, 2-1 jsme tam prohráli, když jsme u konce ještě Megin vlastně snížili na 2-1, ale bohužel už se nám to nepodařilo vyrovnat. No a bylo zlé, no, všechny nás to mrzelo. Po té době, co jsme drželi ty výsledky, tak jsme poprvé prohráli a ono bylo v kabině zlé. Určitě si spoustu lidí tam pamatuje, protože ono to asi někde vyšlo, že jsme se tam trošku i pohádali, protože byla ta první porážka. A hlavně to bylo tím, že vlastně jsme to podcenili, že jsme do toho zápasu nestoupili tak, jak jsme chtěli a chtěli, nebo jak jsme předešli zápasy hráli, takže z naší strany to bylo podcenění, trošku jsme to odflákli a v té kabině jsme to potom vyříkali. Já si tam vzpomínám, že jsem dokonce dveře prokopl, protože jsem byl šíleně naštvaný. S Martinem jsme se tam dokonce pohádali, protože, jak jsem říkal, on to měl těžký pod tou tribunou, bylo to tam velice zmrzlý, ale on to taky trošku podcenil z obutí kopaček, ale jak říkám, no, podcenili jsme to hlavně celé mužstvo to nedokázalo se postavit na ten zápas tak, jak jsme měli a doplatili jsme na to.